co ty zbývající koule? Poslouží dneska jako boule. Ač měla dodnes prsa malá, z kokosy bude dokonalá. Rázem kočí švarný. Výlet na zámek není marný. Odehrává na zámku Komařickým. Na zámku již sám princ ji vítá a svoje rámě vyskytá. Ta se mu to zalíbí a tak hned manželství myslí. Se sestry s mámou vrací. Máma bleje a holky zvrací. Na tu trojku je hrozný pohled. Chyběl jim asi řádný dohled. Ústraty jim běží, převlek
vyseknout stačila se stěží. Sestřičky, pojďte do postele. Koukám, jak to s váma mele. Pupu. Tady bude trochu taková změna proti zvyklostem. Necháme herce trochu vyspat a přestávku využijeme pro anketu. Zde bychom poprvé uvedli něco na způsob kinoautomatu, to tady ještě nebylo. Který kdysi uváděl Miroslav Horníček na světové výstavě a necháme diváky hlasování, tedy vás, necháme hlasováním rozhodnout, jak má děj pokračovat. Nabízí se zde dvě varianty. Varianta A a varianta B. A teďko prosím zvedněte ruku, kdo je pro variantu A. Jo, pardon, promiňte. Já vám je nejdřív popíšu. Varianta A. Princ na popelnici zapomněl, a ta z nešťastné lásky vrhla. Ta se z nešťastné lásky vrhla na prostituci, byla nakažena a v krátké době umírá. To je velice krátká varianta. Varianta B. Popelnice čekala dlouhou dobu na další ples a jelikož se stále nekonal, šaty zatím splesnivěly z ořechu, napsala princi dopis a pozvala jej na venkovskou zábavu. Na zábavě se princ utkal se svým sokem Mariem Pedersenem. Ten nakonec vítězí a popelnici si odváží na své sídlo do Nažova. Tak nyní bych vás poprosil o hlasování, kterou z uvedených variant volíte a budeme sčítat hlasy. Tak kdo je pro variantu A? No, není to moc. No, čtyři, ale moc jste se nevyznamenali. A teď kdo je pro variantu B? No, není to moc lepší. Teda. No tak teď přišel skrutátor. Jelikož měl plnou moc od asi 50 lidí, tak zvítězila varianta C. To tam sice nebyla, ale je z nich nejlepší. Ačko by bylo moc krátký a u Bčka byste asi věděli, jak to dopadne, tak C a hotovo. Na zámku po kratičkém čase opakoval se mejdan zase. Vše probíhalo na chlup stejně, proto jej klidně vynechejme. Vyšetříme tím trochu času a dopřejeme hercům kvasu. Budou mít i potřebnou chvíli, aby si někam odskočili. Takže zase ty naše mezery, to je hrozný. Já vím, že byste čekali nějaké oznámení nebo zprávy, ale ty nebudou. Akorát bych vám chtěl říct teda, že 22. března se na obci vybírají místní poplatky. Jo, a 10. dubna bude svez velkou objemový odpadu. Jinak nebude nic. Jo, abych nezapomněl. Ještě bych chtěl požádat místní psy o dodržování vyhlášky, aby nekáleli na veřejném prostranství. Protože páníčkové to po nich neuklízí a když člověk po té vsi jde, z
zvláště tady tou uličkou, tak přijde domů a na botě má samej exkrement. Teď když slezl sníh, tak by si ulička zasloužila místní název Posraná ulička. Tak jo, to je asi tak všechno. Já myslím, že herci už se občerstvili. A myslím, že bychom mohli pokračovat.